Šeři. Jedná se o listnaté keře až menší stromy. Zpravidla jsou opadavé. Je známo kolem 30 druhů. Centrum rozšíření je ve východní Asii. Jenom v Číně se vyskytuje 16 druhů. V České republice je nejčastěji známý šeřík obecný. Listy jsou vstřícné a jednoduché. Jeho květy mají škálu barev od bílo-žluté až po tmavě fialovou. Kalich je složen ze 4 kališních lístků, které jsou srostlé. Kalich má zvonkovitý tvar. Šeřík také voní velmi silnou vůní. Plodem je dvoupouzdrá tobolka. Šeřík se využívá hlavně k okrasným účelům a proto byl v historii hojně šlechtěn. Můžeme ho však využít i k výrobě kosmetiky.